Hezký den, vítáme vás z našich křesílek a je tady opět V-talk. Kštice. Pro muže, pro ženy nejdůležitější. A je to v podstatě i stres, když začnou padat. Proč nám ty vlasy začnou padat a jak poznám, že už nám padají moc? Jak říkáš, Marci, pro někoho jsou vlasy opravdu velmi důležité, pro někoho doslova nejdůležitější a trápí, jak muže, ženy, povětšinou teda jako muže. A musíme si uvědomit, že padání vlasů je do jisté míry jako normální jev. Jo? Vlas má svou životnost a dříve nebo později ho nahradí nový. Dle dermatologů je takových 50 až 100 vlasů denně, pořádku, pokud vypadnou. A jakmile to je na těch 100 vlasů, tak už se jedná o nějaký problém, potom se tomu říká i onemocnění alopecie. Samozřejmě nikdo asi vlasy počítat nebude, ale tušíme, že když už nám zůstávají v chvalce pro prohrábnutí si vlastně té naší kštice v ruce, tak už asi něco není v pořádku. Jaké faktory ovlivňují to vypadávání vlasů? Tak, může to být genetická záležitost, tomu se potom říká androgenická alopecie a je typická hlavně u mužů. Může být záležitost hormonální, takže například po porodu nebo v důsledku třeba užívání hormonální antikoncepce nebo u žen po menopauze v důsledku nerovnováhy mezi estrogenem a testosteronem. Když jsme u těch hormonů, tak i hormony štítné žlázy mohou hrát velkou roli, pokud má zejména žena. Ať už zvýšenou nebo sníženou funkci štítné žlázy může docházet k vypadávání vlasů, takže doporučuji všem ženám, které si třeba dlouho nenechali dělat krvní obraz, aby si nechali zjistit hormony T3, T4, TSH v krvi v rámci nějaké preventivní prohlídky. Důležitý faktor opět i tady stres. Obrovsky ovlivňuje vypadávání vlasů, kdy chronicky zvýšený kortizol vlastně ovlivňuje přímo funkci vlasového folikulu. Vlasy budou víc vypadávat. Tady bych ještě upozornila na to, že velmi často vlasy vypadávají ne, když je člověk v tom stresu přímo, ale se zpožděním klidně i několika týdnů, měsíců. Dalším faktorem je užívání některých léků. Typicky si všichni známe chemoterapii, po které padají vlasy, ale jsou to i léky typu beta-blokátory, jak jsem řekla, antikoncepce, antikonvulziva, antiepileptika, antidepresiva. Pak to mohou být určitě nutriční nedostatky. Je to celkově nedostatek bílkovin jako takových ve stravě, pak konkrétně nedostatek bílkovin s obsahem síry, cystein, methionin, nedostatek kvalitních tuků, omega-3, nenasycených mastných kyselin a co se týče prvků, tak zejména železo a zinek. Nedostatek zinku, železa je nejčastějším nutričním nedostatkem souvisejícím s vypadáváním vlasů. A pak to jsou i další vitaminy a prvky, jako je vitamin C, vitaminy skupiny B, B12, vitamin H, biotin, měď, hořčík, celá řada. Co tedy konkrétně můžeme dělat? Budou mi padat vlasy více než je obvyklé? Řeknu si, že už je to opravdu hodně. Kde začít? Tak, zamyslet se nad všemi těmi faktory, co jsem vlastně řekla, co je jako možné ovlivnit. Vše, co člověk může ovlivnit a přispět k tomu, aby vlasy nepadaly, tak to udělat. Takže jsou to změny, které povedou k nějakému lepšímu životnímu stylu. Jo, změny hlavně ve stravě. Takže tam bych doporučila zaměřit se na to, aby ve stravě bylo dostatek síry, případně těch bílkovin s obsahem síry, methioninu. Tady patří teda z živočišné říše hlavně jako vejce, síry jako takové, potom česnek, cibule. Pak by to byly vitamíny, jak jsem řekla, vitamíny skupiny B, biotin, vitamin H, který tady vlastně taky patří mezi vitamíny skupiny B, zinek, železo, ale i třeba kolagen.
A nemusí to být ve formě toho živočišného kolagenu, ale třeba aminokyselin nebo peptidů, které budou sloužit jako prekurzory pro tvorbu kolagenu v těle. Pak si prosím ještě dávejte pozor na nešetrnou vlasovou kosmetiku. Používejte co nejpřírodnější šampony, kondicionéry. Vlasy zbytečně nenamáhejte tahem, to znamená nedávejte do velmi útlých nějakých drdolů, culíků, nechte je volně co nejčastěji. Nedělejte i nějaké drastické zásahy typu jako fénování, žehlení. To si jim taky úplně nebude líbit. Takže pokud chcete mít krásné vlasy, nezapomínejte, že se musíte vyživit zevnitř.